Buď zdrávo město statečný, jimž v čele stála čes. Štít jejich byl jak padlý sníh a na ním ratolest. I králové se sklonili před muži na hradbách. Jim zvony zvonili a nevpustili strach. Pak písmák zapsal myšlenku, již zbarvil krvenách a chlapci zašli do šenku je vyznat v písničkách. Ej, brode, nech ať ožije tvá sláva bez příkladu. A příští čas, ať sladký je, jak hrozen z vinohradu. Uherskému brodu František Kožík. Milí přátelé, tolik poetických slov na úvod naší dnešní demisáže. Já vás tady jménem vedení muzea, jménem všech pracovníků muzea, co mě srdečně vítám na této slavnosti, dá se říct, jubilejní vernisáži, která se týká výstavy Uherský brod 1919 až 2019. Thank you.
Kadenci, kde vy máte stárka, leží za dědinu, pije vodu z járka, leží za dědinu, pije vodu z járka. Připravili, protože tu výstavu, kterou jsme tady měli v květnu, která se týkala predátorů, výstavy zvířat, tak to jsme otevírali spíše pro děti a byla otevřena Mezinárodní umění muzeí. Já jsem rád, že s kolegy, když jsme dávali dohromady náš výstavní program někdy před rokem a půl, tak náš kolega historik Radek Tomeček si vzpomněl, samozřejmě je to jeho práce, že rok 2019 a 2019 má svá jistá specifika nebo odkazy právě k dějinám Uherského Brodu. Já když jsem přemýšlel nad tím, co tady na této vernisáži nebo předtím k této výstavě řeknu, tak spíše se vrátím tak měsíc zpátky. Já bych to chtěl pojmout jako jakýsi takovou úvahu nebo širší jaksi výklad vůbec tady k tomu prostoru Východní Moravy a Brodska, abyste vlastně pochopili, jakým způsobem vznikla celá tato anabáze, než vůbec Brod se stal královským městem a co v tomto prostoru se stalo. Mě tady k této úvaze vedla jedna taková v uvozovkách náhoda, a to byl onen objev
toho germánského náčelníka zhruba před měsícem před slováckými strojírnami, nevím, možná jste to někteří zaregistrovali, kdy mě chodilo do muzea spoustu e-mailů, nebo když jsem pracoval ještě jako archeolog, tak se mě ptali lidé, jak je to možné a že vůbec jí tady v Brodě, jak kdyby ten Brod byl nějaké páku. Já jsem si říkal, že by možná nebylo špatné, kdybych se to snažil trochu zhrnout v tomto slova smyslu, abyste měli představu, že ten Brod zdaleka nebyl žádné prázdné místo ani nic, kde by se žádné dějiny nedály. Naopak. Tento prostor, tím mám na mysli Brodsko-Hradišťsko, poprvé vstoupil do psaných dějin hned na počátku letopočtu a tím pádem vracíme se do antiky, do doby římské a já se pak dostanu postupně ještě posledním Přemyslovcům. Nebude to dlouhé, budu se to snažit zhrnout, ale potřebuji, cítím to jako, že je to nutné, abyste sami pochopili, jaký byl vývoj této oblasti. Jak jistě víte, tak kolem zlomu letopočtu v tomto prostoru, kde se nacházíme, Moravy obecně nebo i Dolního Rakouska, se nacházejí germánské kmeny Markomanů. Právě jeden z rodů náčelníka tady tohoto germánského kmene byl objevený u těch slováckých strojírem. Ten je ale datovaný až na počátek 2. století po Kristu. Je srovnatelný s těmi nálezy bohatých germánských náčelníků, které známe třeba z Mošova. První zmínka o našem území, i když tehdy tady ještě samozřejmě žádný Brod nebyl, je z roku 4 po Kristu, kdy císař Augustus vyslal svého synovce, budoucího císaře Tiberia, natažení proti Markomanům právě na sever od Dunaje a jejich výchozí stanicí byl římský tábor Vindobona, dnešní Vídeň. Tiberius se zúčastnil tažení a bojů proti Markomanům na jižní Moravě, poté byl odvolán do Ilírie, kde probíhala vzpoura, aby ji potlačil. My víme z písemných pramenů jména těch germánských králů, byl to Marobut, Marobudova říše, potom Katvalda, bylo zde Vaniovo království. Jenom pro informaci, že tato oblast, kde dneska my žijeme, nebyla žádným prázdným prostorem, který prostě nebyl nikým zaplněným a ty dějiny se jenom odehrávaly v okolí velkých center nebo měst, naopak. Druhým takovým významným obdobím, kdy přímo už na našem území, tady na Moravě, v Pováži na Slovensku, probíhaly poměrně lité boje, tak to byly markomanské války v letech 166 až roku 180. Účastnil se jich osobně císař Marcus Aurelius, který teda bohužel tady potom zemřel ve Vindobóně v dnešním Vídni. A my dnes dokonce víme, že již je známa například řeka Váh z písemných pramenů římského historika Cassia Dia, který uvádí, že římské jednotky, které bojovaly proti těmto odbojným germánům, museli takzvaně uzavírat karpatské průsmyky v Beskydech a v Karpatech, protože germáni vpadali právě z území dnešní Moravy do Pováží. Ty římské legie, my dokonce víme, které tady byly, konkrétně v prostoru dnešního Brodska a Hradišťska. Operovali dvě legie, byla to 10. legie Gemina Pia Fidelis, dvojitá zdvojená, vždy věrná, a 13. Apollinaris. A jenom ve starém městě Uherského Hradiště se nachází asi 1000 kolků těchto římských cihel, byla tam 100% římská stanice. Dnes víme i na základě třeba archeologických výzkumů, že Římané postoupili někam až na úroveň dnešní Mohelnice, kde jsou dochovány pochodové tábory a na stejné straně Pováží paralelně, protože postupovali podél řek, nahoru podél Moravy, podél Váhu a Pohroní a tlačili germány co nejdále od té římské hranice, která se nacházela na území dnešního Dolního Rakouska. Nejznámější pozůstatek, který máme v této oblasti, je onen známý nápis na římské skále z roku 168, kdy zde přezimovala jednotka asi 600 jízdních mužů pod vedením Marka Valeria Maximiana, který zde prováděli operační úkony z hlediska římského vojska, takzvaně čistili prostor. Tady tato oblast Brodská Hradišťská není zdaleka, dá se říct, prázdná ani v těch následujících obdobích. Například v Drslavicích máme doloženy nálezy velmi bohatých hrobů germánských náčelníků Langobardů z počátku 6. století našeho letopočtu, nebo chcete-li po Kristu. A ukazuje to na to, že vlastně naše oblast celá, tady té východní Moravy, leží vlastně na takzvané Jantarové stezce. Procházela zde již od pravěku velmi důležitá komunikace, která spojovala Baltské moře a Jadrán, konkrétně potom později Aquileju jako Benátky nebo tu oblast severní Itálie. Takže není to tak, že tady by se nedělo nic, zde by se nenacházeli ani Germáni, ani Římané, potom sem přichází Slované. Teď už se pomalu dostanu k tomu, k čemu se meritem
věci tady této výstavy. Jak jistě víte, o tom bude mluvit určitě můj kolega Radek Tomeček, existoval ta legendární zmínka k roku 1019. To je ta pověst o růžovém keři. Ale co tady bylo předtím? My to přesně nevíme. Jo? Po pádu Velké Moravy nevíme přesně, jaká ta situace tady byla. Jediné, co víme, že německý císař Ota poráží staré Maďary u Lechu roku 955 a definitivně vyvrátí nadvládu Maďarů v Podunají, v Panonii, v oblastech Jižní Moravy. My nevíme vlastně, jak ten prostor tady vypadal, zajímavé, ale je máme třeba zprávy, že Maďaři, tak jak byli kočovní, do toho byli zajatí mašmaurskými kmeny na území tehdy dnešního Španělska, a když byli vyslýcháni útrpním právem, tak uvedli k roku 942, že jejich země a vlast se nachází nedaleko města Morava. Dneska se vlastně většina historiků a archeologů domlouvá, že zcela jistě nebyla zničena, tak jak my si představujeme, byla třeba vyvrácena centra, ale předpokládá se, že zde mohla fungovat ještě i nějaká církevní organizace. My nevíme jaká, jak to mohlo přežívat, víme například jenom k roku 976, že účastí na církevní synodě v Bohuči se účastní moravský biskup. Toto je jediná zmínka, o které nevíme více, jo, protože moravské biskupství bylo obnoveno potom až roku 1063 v Olomouci. Obnoveno, zdůrazněji. Znamená, že olomoucký biskup je nástupce arcibiskupa Metoděje. Ta situace na Moravě, nebo tady v tomto prostoru, byla tak trošku složitá z několika důvodů. Česká knížata, ať už Boleslav II. Nebo Oldřich, jak se tak říká, měli dost práce sami se sebou, aby udrželi svou moc v té pražské kotlině, protože víme, že došlo k vyvraždění Slavníkovců, Vršovců, Přemyslovci potřebovali upevnit svou moc. Tady této situace pro dokreslení využívá polský kníže Boleslav Chrabrý, který právě kolem roku 1000 ovládá Moravu. Dneska víme i na základě archeologických výzkumů a písemných pramenů, že Boleslavovy jednotky se dostaly až po Přerov, na úroveň Přerova, máme ty vrstvy dost dobře datovány s typickými nálezy, a podařilo se Boleslava Chrabrého, polského knížete, vytlačit až Oldřichovi, českému knížeti, a hlavně jeho synu Břetislavovi. Právě za Břetislava v roku 1018 a 1019 je teprve Morava připojena k přemyslovskému knížecímu státu. To už se pomalu dostáváme do té doby, kdy je tady ta legendární zmínka k tomu roku 1019. Já ji přeskočím, teď o ní nebudu mluvit, protože ta situace tady byla složitější, nicméně Břetislav byl velmi schopný, rozdělil Moravu na několik údělů, podle hradských obvodů, ať už to byla Znojem, Spítíně, v Olomouc, pak se to postupně měnilo do toho. Ale co je důležité, je, že z doby Břetislavovy máme první písemnou zprávu, je to k roku 1048, kdy se uvádí v listině tuším Rajhradského kláštera, že se zde na Brodě vybírá mýto, neboli co. My přesně nevíme, kde to přesně bylo, ale potvrzuje nám to znovu tady tuto situaci zápis v listině olomouckého biskupa Jindřicha Zdíka v roku 1141, který už uvádí osadu na Brodě a osadu s názvem Neradice. Dneska předpokládáme, nebo tuší se, že ten starý Brod a osada Neradice skutečně byla někde v tom prostoru tady dole, jak je dneska hasičárna, jak jsou Neradice, jak jsou bytovky, a jejich dominantou byl ten kostelík, který je vlastně dneska stojí, jak Broďané znají, v Židovně. Kde byl ten Brod, taky nevíme. Z hlediska středověku Brod znamenal, že musel být koní pobřicha. Nepředstavujte si ale dnešního velkého koně, ty koně byly taky menší, takže zhruba tam bylo někdy nad kolena vody. Předpokládá se, že to určitě nebylo směrem na Němnici, ale spíše někde v tom prostoru, jak je dneska Tesco, nebo směrem silnice na Bánov, na Šumice. Co je ale zajímavé, je, že my víme, jak se tady tento prostor jmenoval. V roku 1116 Kosmas, osobní kronikář českých knížat, se zúčastní schůzky a následné bitvy na tzv. Ludském poli. A to je právě tady tento prostor, který je potom později zván jako provincia Lucensis. Kosma se zde byl přítomen jednání uherského krále Štěpána II. A českého knížete Vladislava a píše, že Uhři, když přišli, tak obsadili Ludsko jako ludské pole, jako kobylky. Zaznamenává nám taky, byl tady osobně, že díky horkým hlavám obou panovníků došlo k bitvě a došlo poměrně drtivé porážce uherského vojska,
které podle jeho kroniky hnali až směrem k řece Váhu, kde se spousta uherských vojáků utopila. Co je zajímavé, je, že ten název Campo Ludsko nebo Ludské pole se potom přenesl na celou tady tuto oblast, kterou nazýváme v podstatě až do počátku 14. století ludskou provincií. Je potřeba to chápat tak, že v podstatě pravý břeh řeky Olšavy by patřil Čechám, Českému knížectví Moravě, ten levý byl už uherský. No to, proto se tady tehdy vybíralo to slovo. Dneska víme i na základě výzkumu, že i uherské posádky měly své početné objekty, které chránily tuto hranici. Pánov hrad, pán z uherského pán, na Ordějově bylo hradisko, v Bojkovicích na Vale, na opačné straně, například v Hračovicích na Boleradici a zcela jistě bylo nějaké opevnění i tady. My ale nevíme, jak se to tady přesně jmenovalo. Ta situace byla o to složitější, že zájmy přemyslovských knížat se museli soustředit i směrem na západ, vlastně, aby mohli odolávat tlakům německých císařů. Nicméně panovníci, zejména počínaje Přemyslem Otakarem I, přes Václava I, Přemysla Otakara II a Václava II, si dobře velmi uvědomovali tady tu jakousi, jak oni říkali, bolestnou patu, která vedla tehdy již do jejich království. Proto Přemysl Otakar I povolává svého bratra markrabete Vladislava Jindřicha, je založen klášter na Velehradě, povolání cisterciáci, je zakládán královský hrad Buchlov, je zakládán hrad Brumov, které se stávají centrem a oporou panovnické moci. Nicméně to nestačí. Ta polovina 13. století byla celkem taková dost divoká, pro Moravu nezrovna příznivá. Víme, že roku 1241 se Moravou prohnali Tataři. To je to období, kdy pak vznikla se váže ta vzpomínka nebo ta pověsti na Hostýně, kdy víme, že vlastně po porážce u Lehnice v Polsku oddíly Ilchána Batuha se prohnali Moravou a zanechali zde nepěknou stopu a roku 1253 zde v tomto prostoru opět, naopak zase z východu, ale z toho jihovýchodu, zde plenili plavci, takzvaní plavci a kumáni. Přemysl Otakar si toho byl velmi dobře vědom, v té své listině uvádí doslova citaci něco ve smyslu zacpuja uhrom tu dňůru do Moravy a zakládá královské město Uherské Hradiště 1257 a potom posléze povyšuje brod na královské město roku 1275. Důležité je to povyšuje, to znamená, že tady již ta osada určitě byla. To, že král povolil nebo dal udělil privilegium na základě toho, že mohli že jmenoval královským městem, tak to sebou neslo v první řadě to, že si mohl postavit kamenné hradby. Bez svolení panovníka nemohlo být město opevněno kamennými hradbami. Měli právo mílové, válečné, trhu, ale taky právo vlastnit kata například. Ale to už je, to se týká situace, která se neváže tady k tomuto. Já jsem spíš tímto chtěl ukázat to, že ta situace tady na té moravsko-uherské hranici byla složitá a v podstatě tak jak jsem říkal, český kníže si myslel později král, že jeho panství sahá až někde k Váhu, no a pak uherský král si myslel, že jeho panství sahá minimálně za Olšavu nebo po Moravu. Ta situace nebyla zdaleka jasná ještě vůbec, ani za Přemysla Otakara II., ani za jeho syna Václava II. Naopak byla ještě o to pikantnější, že syn Václava II., Václav III., získal postupně českou, Václav II. Pardon, získal postupně českou, polskou korunu a jeho syn Václav III. I korunu uherskou jako Ladislav V. Ten však víme, že zemřel roku 1306, byl zavražděn v Olomouci a situace v tomto prostoru s vyznačením hranic vlastně vůbec mezi Českým královstvím, Markrabským moravstvím a Uherským královstvím je nadále nejasná po smrti Václava, protože víme, že se zde si střídalo několik králů, Jindřich Korutánský, Rudolf Habsburský, vstupovali do toho takzvaná válka královen, to znamená vdov tady po těchto králích. Situace se vyřeší až v podstatě nástupem Jana Lucemburského a v podstatě první Lucemburkové a hlavně potom Karel, Janův syn, pozdější císař Karel IV., těží právě z této mocenské zahraniční politiky, zejména Václava II. Zde je potřeba ocenit dost významně postavu zejména moravského arcibiskupa Petra z Aspeltu, dřívějšího rádce Václava II., který ještě oddával 14-letého Jana Lucemburského 18-letou Lišku Přemyslovnu
a který byl takovým diplomatem a rádcem. Díky tomu vlastně, že zůstaly zde nedořešené ještě vztahy ohledně polské a uherské koruny po posledních Přemyslovcích a přecházely de facto na Jana Lucemburského, tak celá tady tato situace na této hranici se uzavřela až na jednání 24. srpna 1335 na Trenčanském hradě, kde se sešel Jan Lucemburský se svým synem Karlem, tehdy 19-letým markrabětem moravským, s uherským králem Karlem Robertem I. z Anjou a s Kazimírem II. S polským králem. A teprve tam definitivně se Jan Lucemburský vzdal Polska, Kazimír se naopak zase vzdal Slezska a teprve se ustálila ta hranice mezi Českým královstvím a Uherským královstvím na hřebenech Karpat. Já jsem chtěl tady toto uvést v tom slova smyslu, abychom si uvědomili, jak celá ta situace byla složitá. To bylo strašně zkratkovitě zjednodušeně, protože do toho vstupovala spousta knížat, jiných zájmů, panovníků, hrabat, markrabat a tak dále. Nicméně víme, že tady tato oblast skutečně nabývá hodně na významu ve druhé polovině 13. století. Objevují se zde hlavně díky pánům Borešovi z Rýzuburka a Oldřichovi z Hradce početné německé kolonizační celé rodiny, celé členy Německa, po nich máme Dolní Němčí, Horní Němčí, Slavkov se pomenuje po Slavkovi z Rýzuburka, po jeho synovi. Takže na základě emfiteuze, takzvaného zákupního práva, panovník umožňoval to osídlování Bílých Karpat skutečně až pod tehdejší pásmo lesa. Já jsem jenom chtěl, aby jsme tady tímto si uvědomili, v jak složitém prostoru ti naši předci zde žili a na základě toho vlastně, že Brod má skutečně slavnou historii, ať už věříme nebo nevěříme té pověsti v roku 1019 do toho, tak si myslím, že si zcela určitě zasloužili minimálně tady toto připomenutí této výstavy a já jsem rád, že se nám to podařilo skutečně právě ve spolupráci s Českou dominikánskou provincií a tady s otcem Damiánem jako s převodem zdejšího kláštera, protože právě na těch barokních obrazech je vyobrazena celá ta anabáze, jak vzniku toho Brodu růžového keře, ale těch dalších hrůz, které potom Brod postihli v těch následujících staletích 17. na počátku 18. Věřím, že stejně jako já chápete, že minulost je jakýmsi darem, který si půjčen do našich předků a myslím si, že je potřeba o něho pečovat. A tak bych byl rád, abyste i chápali i tu naši výstavu a to připomenutí tady tohoto významného historického data. Děkuji. Všem účastníkům dobrý večer a musím se přiznat, že po řeči pana ředitele se skoro stydím za to, že jsem se přihlásil o slovo, že vůbec nejsem historik, ale jsem rád, že náš klášter, který je s tímto městem celá staletí spojen, a doufám, že dominikánský klášter nějakým způsobem s Brodem dále spojen bude, mohl aspoň skromným příspěvkem materiálním, nějakými artefakty přispět k této výstavě. A děkuji i za tuto možnost, která ukazuje, jak tento region a náš řád jsou pevně spojeni. Děkuji vám. Na hrajce mi lusličky, sněborové destičky, a já vlasím do bující, nebo nemám za čo víci, a já vlasím do bující. Oh,
připadla taková milá povinnost trochu vás provést tady tou výstavou, která zde vznikla při této vernisáži, bude tedy otevřena. Já bych chtěl jenom na úvod poděkovat našemu panu řediteli, který vlastně svým úvodem vyčerpávajícím tak trochu vlastně mě ulehčil práci, protože tato výstava v podstatě drží takové dvě linie. Je to linie takové té přísné historiografické a historické tedy toho badatelství. Takže vlastně děkuji panu řediteli, že zde připomněl vlastně všechna taková ta základní historická data, jako je prostě rok 1048 a 1272 povýšení Uherského Brodu na město. Takže mě odpadá tedy celá řada povinností seznamovat vás s něčím, co zde už bylo řečeno. Tou druhou linií je potom taková ta linie legendární. Ta výstava má tedy tyto dvě části. V té první části samozřejmě můžete se pomocí takových obsáhlejších textů dozvědět něco o té historii Uherského Brodu, tak jak byla tedy vyzkoumána tou moderní dobou. V té další části potom, to je taková ta legendární nebo legendistická část, tam bych chtěl připomenout vlastně několik takových předmětů, které stojí za pozornost a v podstatě uvést vás tady do této části. Já bych chtěl připomenout hlavně tedy soubor 16 obrazů pocházejících od neznámého malířského mistra z dominikánského kláštera, které můžete vlastně shlédnout po téměř 60 letech. Před téměř 60 lety byly naposledy někdy v 50. letech vystavovány u nás v muzeu. Co bude ovšem novinkou tady, tak v tehdejší době i dříve ve 30. letech byly tady tyto obrazy vystavovány bez překladu latinských textů, které jsou pod těmito obrazy. Nám se podařilo tedy doplnit nebo nechat přeložit tady ty latinské texty, takže vlastně můžete rozumět všemu, co se na těch obrazích odehrává. Těch prvních šest obrazů je vlastně věnováno legendě o růžovém keři. Nebudu tady rozvádět, co je to legenda o růžovém keři, nebo později následující tedy legenda o zázračném obraze Panny Marie Růžencové. Jenom bych chtěl připomenout, že vlastně tyto obrazy jsou jakýmsi uměleckým stvárněním této legendy a další 10 obrazů potom už se věnuje zcela historickým faktům, tedy od toho 10. obrazu je to potom jaksi vyplenění kláštera husickými vojsky a končí tedy posledním 16. obrazem, který znázorňuje vyplenění nebo obležení města vojskem, pruským vojskem Dietricha z Anhaltu. Proč tedy tyto obrazy vznikly, nebo proč vznikly, můžeme shrnout následovně. Doba vlastně 17. 18. století byla proslulá svojí hlubokou spiritualitou. Dominikánský řád, který zde pobýval dlouhá léta, s přestávkami vlastně v období husitských válek kolem roku 1424 a potom tedy v období reformace mezi lety někdy 1645 až 1630, se tedy navrací v tom roce 1630 sem na území Uherského Brodu, hledá určité sepětí vlastně s tímto regionem, zkoumá tehdejší vlastně členové řádu zkoumají tu historii toho regionu a vlastně historii toho kláštera, který, dodejme, byl po té 30-leté válce, vlastně po tom období reformace, v téměř v ruinách, po několika požárech a vlastně po určitou dobu zde fungoval literátský cech a byla zde vlastně jedna ze škol. Takže když se vrací, jednak opravují tento klášter a jednak hledají to sepětí a tu sounáležitost s tím regionem. A vlastně výsledkem tady toho hledání je
je vlastně objev tady té legendy, vznik tady té mariánské legendy o růžovém keři, která je vlastně jakýmsi vysvětlením počátku města Uherského Brodu, příchodu Dominikánů na toto místo a vlastně ten další jejich život tady se vlastně odbývá na základě tady tohoto vlastně mariánského základu, mariánské pověsti. Jinak tady tato pověst má několik dalších písemných tedy podob, ať už je to u Jana Jiřího Středovského, ať je to potom u Jiřího Krugéria, nebo potom u brodských kronikářů Matyáše Haškony a Martina Ležáka, nebo u posledního vlastně dominikánského kronikáře Metoděje Daňka. Ty pověsti jsou různě rozvedeny, různě jsou vlastně košaté, různě jsou popisovány. Nám přišla vlastně taková ta nejzákladnější, nebo ta nejvíce, nejkrásnější, nejrozvedenější, ta vlastně pověst, kterou používá František Václav Letocha ve své kronice Památky města Brodu Uherského z roku 1724, už právě i proto, že zde připomíná ten rok 1019, který koresponduje vlastně s tím dnešním rokem 2019. Tady tu kroniku potom můžete vidět vedle těchto obrazů vystavenou, je to kronika, která dnes není už na území Uherského Brodu, je v státním okresním archivě v Uherském Hradišti. Tam byli tak laskaví, že nám ji zapůjčili, bohužel ne na celou dobu trvání, ale jenom tedy na 3 týdny. Takže po 3 týdny zde bude vystavena do 3. listopadu tohoto roku a zájemci si ji můžou zde prohlédnout. Právě je rozevřená na těch stránkách, kde začíná vlastně ta legenda o růžovém keři a vlastně je samotným Letochou nazvána legenda o růžovém keři a o počátcích města. Jinak jsem chtěl ještě připomenout, při koncipování této výstavy, když jsme procházeli archivy a sbírky vlastně naše muzejní, tak musím říci, že vlastně dominikánský řád a bratři řádu svatého Dominika byli vždy vlastně asi v takovém dobrém vztahu se současným muzeem. Celá řada těch vystavovaných exponátů, které spatříte na této výstavě, právě pochází z darů dominikánského kláštera. Tady bych třeba vzpomněl pátera Viceníka, který daroval, můžete vidět na výstavě, plastiky trpaslíků, ženy a muže, kteří byli vlastně v 18. pravděpodobně 18. století součástí klášterní zahrady. Dále bych zmínil otce Norberta Bubeníka, který z jeho opudu celá řada předmětů přišla do sbírek muzea v Uherském Brodě. Já sám jsem měl zkušenost vlastně s řádem dominikánským velmi tedy příjemnou. Vzpomínám velice rád třeba na otce Bartoloměje Kulhavého, s kterým jsme dávali dohromady pamětní listiny do Makovic kláštera, když se měnila se krytina na věžích kláštera. Daroval nám také 2 kříže, které byly na těchto věžích z 18. století. Jeden z těchto křížů potom můžete vidět také, je součást tady té výstavy. A nezapomněl bych potom připomenout také otce Jana Rajlicha, s kterým jsme byli ve velmi dobrém vztahu a vlastně s jeho nástupcem, otcem Damiánem Němcem, který byl opravdu velmi laskavý a byl vstřícný. Zapůjčil nám některé předměty do výstavy, dokonce některé předměty nám byly řádem vlastně přes otce Damiána převedeny do našich sbírek.
tedy tyto předměty potom můžete vidět také na výstavě, ať už se jedná o drobné liturgické předměty nebo nějaké užitné předměty. Takže ta spolupráce s tím klášterem byla vždy asi zřejmě velmi dobrá. Byl ten klášter uhersko-brodský, byl skutečně několik set let spjat vlastně s městem, s Uherským. V podstatě ty dějiny, které město prožívalo, to byly v určitém směru dějinami kláštera, dějinami dominikánského řádu. Takže to je další důvod, proč jsme se rozhodli tuto výstavu takhle koncipovat a jakýmsi způsobem přiblížit jakési trojlince vlastně historii, tu, která vlastně je kritickou historiografií, pak tu legendární a nakonec můžete také vidět v té části výstavy ke konci, je tam vzpomenuta teda, je tam tedy vzpomenuta historie kláštera. Původně jsem chtěl ještě něco o historii kláštera, ale je to opravdu tak dlouhé, nechci vás tady zatěžovat nějakými dlouhými výčty letopočtu, tak vás odkazuji potom na takový stručný přehled, který je součástí této výstavy, je to přehled důležitých dějů, důležitých dat, které se vztahují ke klášterům. Takže já vás srdečně zvu na tuto výstavu a přeji vám skutečně pěkný zážitek a abyste odcházeli spokojení a děkuji za pozornost. Výstavu za zahájenou, bude trvat do 5. dubna a já vám přeji co nejkrásnější kulturní zážitek.